Pane Látale, vy jste říkal před tímhletím utkáním, že alfou a omegou vašich výkonů jsou chyby, které buď děláte, nebo neděláte. Bylo jich dnes příliš mnoho? Tak hlavně první poločas jsme tam naflákali spoustu chyb. Dá se říct, že jsme ten ještě druhý poločas přežili tak, jak jsme přežili, že jsme dali v závěru na 2-1 a tím jsme ještě byli pořád ve hře, ale kdyby Baník proměnil víc těch šancí, tak už první poločas byl po zápase. Vy jste se na Baník určitě velmi pečlivě připravovali, ale v prvním poločase vám to vůbec nevycházelo. Nedokázali jste nabrat odskakující hráče Baníku a tak dál. Proč? Tak měli jsme problém v prostředku hřiště, kde jsme vlastně ty dlouhé míče nepozbírali. Oni nám to všechno pozbírali, odskočili a vlastně hráli nám do breaku těma rychlýma hráčama, jde Tanko, Everton, takže si jsme měli obrovské problémy a ti hráči nám vlastně dělali tady ty průnikové akce a ty gólové šance. Když zmiňujete střed hřiště, byla to ta situace, kdy se projevila ta absence Sebastiana Nebily? Tak samozřejmě víme, že nám chybí, no, ale ono v naší situaci momentálně teďka nemáme co brečet, protože máme další vykartované hráče, máme nemocní hráče, takže my se budeme muset připravit na další zápas, jeden do Olomouce a nachystat se tak, jak nejlepší umíme. Dalo by se říct, že jste odvedli srdnatý výkon, protože v závěru prvního poločasu jste dokázali snížit, dali jste i druhý gól a ve druhém poločase jste hráli, troufnu si říct, mnohem lépe. Zjednodušili jsme to, druhý poločas, trošku jsme to přeskupili, přešli jsme na tři obránce, samozřejmě jedna chybička, ale je špatná rozehrávka, dostanete na 3-1, potom se nám podařilo snížit, ale Baník už si tu koncovku pohlídal, tam už jsme se těžko prosazovali, ještě jsme tam dali jedného útočníka vysokého, chtěli jsme to nakopávat, ale už bylo pozdě. Vy jste se na Allegriho po té situaci u třetího gólu hodně zlobil, vykoupil se potom trošku v tom dalším průběhu utkání? Tady nejde o to, tady jde o ty, my jsme ty chyby nakupili i v prvním poločase, vlastně po těch našich ztrátách, po tím prostředku hřiště jsme dostali i ty branky, takže jestli to udělal Allegri ve druhém poločase, nebo někteří hráči v prvním, to je to sami, takže ono každá chyba nás stojí teďka branku a my si na to musíme dát pozor. Moc díky. Děkuju.